World Pay Day. Moc ráda bych se vás zeptala, co pro vás znamená úspěch. Pro mě osobně, co znamená úspěch, to je těžké říct. Já si tady vždycky vybavím takovou tu větu Johna Lennona, který kdysi prohlásil, že když byl malinký, tak maminka mu říkala, že v životě je nejdůležitější, aby byl šťastný. A ve škole pak měl napsat esej na téma úspěch a štěstí a čím bych chtěl být. A ono napsal, já bych chtěl být v životě šťastný. A učitel mu říká, ty jsi nepochopil zadání. A on odvětil, vy jste nepochopil život. Podle mýho názoru, a to říkám svým dětem, je úspěch, když člověk žije život, který ho baví. A je jedno, jakou má profesi, je jedno, kolik vydělává peněz, ale je úspěch, když žije život, který ho pořád baví.